Zdraví vás, Ryu, tohle je další část Bloodborneu. A my jdeme proskoumávat tuhle tu novou oblast, kterou jsme si... No, naposled ne, naposledy jsme totiž byli zničit alieny, že jo, invazi na naší planetu, ale naposledy tím myslím jako nejdál v příběhu, asi tak bych to řekl, odemkli, takže jdeme to tady proskoumávat. Není čas ztrácet čas. Zase byste na mě chtěli útočit, vy kurvy, co? Nic nebude. Tentokrát jedu kupředu. Okno! Okno! Dveře! Velkopytlák. Já si hodím, vole, stealth mode activated. You have no idea, že jsem tady, vole, nemáš tušení vůbec. Neotáčíš se. Ty totiž nevíš, že tady jsem. Běž si zpívat na hajzle nebo do sprchy, vole, ty buzno. Už si ho tam, vole, rektí. Už si ho tam draní. Shit, oni jsou tady dva. Ah, I got frenzied like a bitch. Je na čase to proběhnout. Ah. Uskač! Rychle uskač! Ah, pavouci. Kazi, tady jsou pavouci. Oni mají obličej. Můj božínku. Tohle to je horší, vole. To je teda nejsou, vole. Ten jejich účes je největší problém. Oh shit, takový damage. I did not expect that. Go home, pavouku. Expelliarmus, vole. Tak, jsem mu to nandal. Nemám sice tušení už, jak, co tady tenhle ten pořek, vole, v Harry Potterovi dělal, ale vím, že tam něco takového bylo. Nic, nedostanu z pana pavouka, on se tady vyfoukne jak nadutá děvka. Tyhle... Znáš film Hory mají oči, tak tady to je tak, že zdi mají oči. Ani ne uši, ale oči, ty vole, to je masakr. Tož, co tady máme? Nějaký nepřítel? O, tady je nějaká díra do země. A výtah. Nebo co? Nějaká páčka, co to dělá ta páčka? Ty vole, nějaká kacína. Nějakou kupu sraček to pouští. Fakt, jo? Opět takový excelentní design nepřátel. A zalítl to někam dolů do kanálu, to je škody. Toliko, to byla určitě zásoba jídla pro vesničany zdejší. Teďka umřou na hlad. Ty vole, kde to jsem? A nemám tušení, kam jdu, hele, tam je nějaká bedna vzadu. A taky tam, ne, pičo, on tam zase zpívá, vole, a zase mě tím nakazil, tím šítem. Co s ním, Gazi? No a já jsem tam skočil, že tam je ten piču, co zpívá. A já nemám jak teďka zdrhnout nic, vole. On je u té bedny, kokot, já tam tu bednu chci. A tady jsou pavouci ještě navíc. On se na mě dívá z dálky. Tady jsou nějaký dveře, vole, já rychle mizím. Jestli si mě všimne, jak jsem mrtvej. Ty krávo, tady je na mostě věci. Expelliarmus. Ah, tady to křupe, vole. Já tady chodím po lepkách, doslova. Eš, ty vole, já jsem se lekl. On tady teďka běžel hráčský duch. To jsi měl vidět, jak jsem se ocuknul. Great one's wisdom. Arcane Damp Blood Gem, co to kurva je? To bude nějaký ultimátní Blood Gem na zbraní. Great One's Wisdom. Great One Wisdom. Great One Wisdom. Co tady máme dále? Ještě tady něco je vzadu schovanýho? Ha? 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 Hovno tam je. Tady ještě něco leží dole. A za světýlkem číslo 10 se skrývá Damp Bloodage Gem. Číslo 10. Madman's Knowledge. Tady jsou nějaký schodiska. Tož. Tady jsou nějaký dveře, Gazi. Jsi tady byl už někdy? Zavřený? A tak jestli. Jsou zamčený. Běž zpátky do půlky toho mostu a tam skoč tou dírou dolů. Počkej, tam je v mostu nějaká díra?
A tam půjdeš do půlky mostu a teďka nevím z jaké strany, ale po jedné straně je prostě taková věžička. No, taková černá hnusná díra. Už to vidím. No tam jak spadla to hovno. A tam leží věc, jakože... Tak tam je dobrá Já se věc. Bojím, že umřu. I! Ah! A ty jsi byl tam v té bedně, jak je tam ten... Vladrok! Konečně si můžu hulku vylepšit na nejlepší. Já jsem to proběhl jak největší sráč a skočil do té díry jenom. Já vole tu bednu celkem chci otevřít, tam musí být něco cool, protože vím si, jak je těžký se tam dostat, vole, ten pičus je takřka nesmrtelný. A sakra, tady jsou zase vole ti tulipáni. Zajebání malí. To je ty tulipáne jeden. Tady řveš jak děvka. A mě vole rekti. On se zastavil a čuměl, vole, indián jeden pojebaný. No nic, já mám bladrok, takže to znamená, že musím valit do města si vylepšit zbraň na max... Maximus. Power. Takže kde mám sakra itemy? Ale mě ta vedna nedá, vole, já si asi nakoupím sedativa a zkusím tam doběhnout, já chci vidět, co v ní je. Yes! Mám hulku na max. V next gameu si vylepším Evelyn na max. Tak, opravy, nemusím nic opravovat. Blood Jammy jsem vlastně dostal, tam nějaký nový. Ukažte, co mám na Evelyn. A jo, nějaký mrtky. Arcane Attack, Blood Attack. Arcane Attack. Blood Teach Scaling. Tak dám si tam radši tady toto, že? Ještě se mrkneme tady, jestli nemůžu něco novýho cool. A tam už taky tady tyto. Jsou takový jakože na prd. Abych to nějak tak jako popsal. Nechci nic. Si nechte, já se podívám ještě do obchodu náhodou, jestli jsem tady něco někdy nepřehlídl. Když už tady jsem, vole, protože ten loading nehodlám trpět znova. Někdy v bližší době. Bohužel nic. Takže jdeme. Ne, vlastně já jsem ještě chtěl koupit ty zasraný ty sedativa. Sedativa. Sakra, jedno sedativo stojí 4600, tak nemám ani na jedno, vole. Takže to vidím, že to asi neskusím tam jít.